Tak víš, jak ne, tak to je takový to, když vyhraješ kompet a máš skóre minus 20. Počkej, počkej, já No. teďka vypnu ten Skype, aby mi zavoláte znova, ok? Jo, ale jenom možná. No, tak ho. Vojko, hoďte to na Ok. sluchátka. Vypínám, aby mi zavoláte znova. Ne, my ti nezavoláme, kámo. Čekaj, no, přijde zpátky, kdyby. No. On se může zavolat znova sám. No. Jo. Že myslím si, že na to je až moc dementní. Jsem tu. No, dobré. Hoši, včera jsem rank upnul, jo, takže dneska chci vidět od každého ranka, by vám to jasné. Hej, tak to se ti nepovede. Hej, ty taky hraješ, já chci taky hrát. My budeme točit Minecraft, já chci taky hrát. Už je tu. Nevím, zavolej mi, já jsem to říkal. Hrát nebudeš Minecraft, dneska se hraje CSGO. Jo, nic se hrát nebude, kámo. Ty to nezahraješ, ty jsi moc velký noob. Minecrafty a hliněný domeček tady nepřijímáme. Jo, bacha, hlavně nenápadně, ať tě každý slyší. Ty vole, hlavně potichu, hoši. Pska. Pska, jako PSK, jako what the fuck. Přizvíte ho. Nemusíš přizvávat. Vždyť jsem ho přizvával, tak je to retard. Je, no. To byla větší otázka. Ale já můžu být gold kdykoliv chci, ale jenom to, mně se nelíbí to zlatá barva, já mám já ti to řeknu Tome, takhle, ty můžeš být gold kdykoliv chceš, ale jen pokud se gold stane nejnižším rankem, co jde. Oh. Oh. já znám spíš jakože trošku jiný způsob, ten byl taky dobrý. Ale jako já bych se teoreticky mohl stát i Global Elite, kdyby se ten někdo ti vyfasoval 10 litr. No super, tak okay. Koukej být Global Elite. Oši, jdu tady hej, něco hlavně pustit. Se nezastavujte. To je idiot. Vole, poměr copyright. What do you need, you little? Díky, no. Umřel jsem to. Pojď! Bacha, hej hoši, dávám v midu. Hej, půjdou ti mid. Zůstaň na tom midu. Držte hubu oba dva, vole. Tě sásu chudu, nech sníh tu se fus. Je? Běž! Tyhle, půjdeš rychleji, když tam budeš válet sudy. To je horší smíka, kdyby se smál Darvy. Tyhle, ta bomba není na hově, prostě někam dí a ona tam bude nebo ne. Ty Filipe, to je N. O. C E. Pojď rej. Mě normálních igrašů. Nevím, co je to poslední slovo, věci. No dělá. To nedám, hoši. Dáš. Dáš, dělej. Stíhat na pána. Nedám. Dáš. No, ne. Hoši, já mám omluvu, já to hraju a mám teď momentálně 10 FPS. Vole. 9. Sakra, za ty hubu. Dokud nám neposlíš screen s FPS-kama, tak ti nebudu věřit. Hej, hoši, já nechci být Silver Elite. No a já nechci rankem za Tomem, to fakt nechceš. Hej hoši, já si myslím, že ten Dave taktizuje, protože on má jako 7 killů a přitom je jako jedna z nejmenších divizí. Já si myslím, že Dave je jenom nerd, co nemá život. Já si myslím, že tě mají všichni úplně uprdel. Kámo, prosím tě, peklo, pokud to není potřeba, tak nemluv, prosím. Já přesně. Jo, no peklo, uděláme takové pravidlo, čím víc budeš víš v tabulce, tak tím víc můžeš mluvit.
Mm-hmm. Okej, okay, no. Do prdele, to si nemohli říct, že je v konektoru ta bomba. Co je to za aimu? Scope to má proto, aby se strefil. Nejasný. Já jsem strefil. Proč neděláš tu bombu? Protože idiot. Dívej, a zabijou ho za 5, 4, 3, 2, 1. Škodený. Já čekám, až říct teď. Dobře, skupni tam, skupni tam. Nehybej se, vole. Pokoj. To mě dělej bordel. Ne, drž to ubi, drž to ubi, drž to ubi. Drž to ubi. Při. Oči, myslím, že Bčko, ale. Myslíš, že tam... Ne, on... Myslím, on šel Bčko. Myslím, že tam šel na to Bčko. On šel, on šel na Bčko. Šel na Bčko. Jo, šel na Bčko. Co tam děláš? Neben nůž. Kurva, kámo, kámo, běžíš, chápu, že te... Kámo, ty jsi vzal z cestu, kde tě prostě slyší i hluchej. Vidíš? Myslíš, že to stihne? Ne. Stihne, ty vole, no tak teď jsi mrtvý. A bez tak plantnul na Ačku. Ne, je tady na Bčku. Čumu teďko takový one tap. Ne. Jo, slyším bombu. Ale taky potřeba, že ten sapr slyšel jeho. Určitě. Podívej se prosím tě za auto a pak za tu zítku. No, tak to je zduple jak největší jdy. Prozrazený. Tak tam jdi. Ten bude v kuchyni. Jo. Jsem viděl na LCS. Jo, už je tam. Oh, jo, dělej! Je největší pán! Ne, nestíhá ty vole. No to už je po druhý, co zbyla vteřina a půl, hoši. Oh, hezky. Hej Tomáši, ty jsi fakt tak marnej případ. Tome, nekupuj smoky, flashe a žádný věc, co nepatří malý Tome, počkej, Tomáši, prosím tě, hoď mě AVO, já ti hodím P90, já to AVO aspoň trošku využiju. Jo. Ne, já jsem vlastně nicotce. Už mě to prosím. Čumo, on to posede s tím AVO, co? Prosím. Tak mě to dej, ty vole, tam vypnutý hnupe. Co tam děláte? Kámo, ty máš AVO a já ho sundám s P90 na midu, tak seš asi debil. Chápeš, kámo. Cápek tam snipí s AVPčkem, já tam skočím s P9 a zabiju tam borca na midu a ten debil se do ní pětkrát netrefil. Musí týpek rekonektor. Kluci, tak nebíte se o AVPčku. Hej, na midu. Klidu. Musí týpek tam z midu one tap. Ještě asi spodem na Bčko. Ne, ze spodu vylezli. Kde? No, nevidím. To by to mít dole. Dobrý, jednoho jsem z nich sundal. Hezky. A druhýho taky. Kde je to vipo? Já mám jedno vipo. Beru akáčku. Mě neviděl NMAK. Hoši, proč to zastahám? Mě ta hra už přestala bavit, už je kvůli tomu, že vím, že když já to posiru, tak to prohrajem. Tak vole, taháš to a stěžuješ si. To je dobré. No právě. No protože já když to tahám, tak Grand Cup jdeš, ne? Ne, když já to tahám, tak to znamená, že vlastně, když já to poseru, tak to poseru, tak vlastně vy už nemáte... Tak vole, trochu optimismu, ne? To nebyl můj flash. Co to bylo? Někdy povedl se flashnout. Ej, defuse. Na, tady máš, na ninja. O. Oh. Poši, tak vám to řeknu. Ale já když hraju, tak mě můžou potáhat úplně všichni, ale oni jdou. Počkej, Tome, ty tomu, co děláš, říkáš hraní? Ne! What? Debile. Ne, ještě jeden palác, ještě palác. Kdo? No to bylo by tam dva máte skoupy a nestřílíte. Ty hňupe, proč tam máš flash, vole? Protože jsem to tak vytaktizoval. Já si myslím, že ten blázen taktikuje. On dal málo bodů a teďka ho zabil. A teď si myslím, že to má... pardon. Tej, jdu to. Oši, jak pán jsem... Sorry, já myslel, že seš to máš. Jenom na kouku. Oši!
jste to, ne, neviděl, škoda. Třetí v pekle. Já jsem dal, já jsem zastřelil jednoho a přes toho jednoho jsem dal hlavu druhýmu. Hej, ten X pro game, hej, hoši, je to Ačko a Tomáš se furt patuluje na Bčku, chápete toho debila? Tady někdo byl. Jo, víš, kdo tam byl? Mám taky pocit, že tam byl kámo, tak před minulou hru někdo. Ale byl. Very, very, very zabiják. Proč máme 4 AVA? Počkej, já se ho zbavím, asi koupím něco. Ne, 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 ne. To přijávě, potřebuji moji odu, jo, to mámo. Nechápu, co se stalo, ale jako OK. Flak, seklo se to, padá. Pustí mě na ní. Jaký oh, idiot tam hodil ten debilní flash? Promiň. Bylo takový, hoši, to bylo takový milý. Oh, se někdo trefí. On nechtěl. Tebe nechcu. Tebe jo. Hoši. Lidi už ani netuším, jak ti animáci vypadají. Hej, furt lepší než když tě animáci zabijí tak, že vystoupí ze smouku a zabijou tě. Hej, můžete mě vyjít, kdo ho pustil až ke konec na schody? Já nevím, já jsem pro mě. Ty tam čučíš jak retard, ale ve chvíli, kdy tam je nějaký enemax, tak čučíš někam jinam. Já to říkali, že už ani nevím, jak vypadají. Jasně, hoši. Tak to ti věknu jedno. Hoši, tady nejsou. Hoši, toto není Rainbow Six Siege, tady nemůžete identifikovat nepřátelé, jejich výbavu a i všechno. Tady prostě, když ho potkáte, tak musíš ho odprásknout. Tak hele, takhle, cokoliv co vás střelí a není to Tomáš, tak je to terorista. Jo. Dobré vědět. Mám autonoop. Tak no, ale tak... Ok, hoši, umtali jsme. To je... Řekni, že to nebylo schválně, prosím. To bylo pro jistotu. To bylo pro jistotu, aby to autonooba nedostali. Sajozně lží mi republik svobodný spatýla na věký velíka jaru. Dobrý, to zabývám tedy. Pojdem. To je tím motivace. Hoši, je jeden ne do meče. A už, čo? Co? Hoši, vypůjte bomb. Máš tak chvíli. Dave, já bych ti ty písničky zakázal, protože ty písničky má potom moto OP. Co to sakra bylo? Já beru nákup, my name is Anton. Every morning I usually get up at 7 o'clock and brush my teeth. Then I have breakfast and go to school by bus. Wow, dobrý životopis. Ujasněte si pojmy. And his name is John C. Seno. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. Ještě že takové lidi jako je Dave nepotkává normálně při kompetu. Uchodil leží N4. Hej to mé, řekním ti to takhle jo, až si koupím Zeus, tak mít nebudeš. Jo, co mám. Co kup, dělej. Na to, našlo, na mít. No, hoši, tak jeden, může tam mít dva skauty. Jo. Ah, fire. Proč tam lozíš? Protože jsem nevěděl, že je tam ten fire, já jsem to zjistil, až když jsem tam letěl. Tak jak můžeš mi to bez zadu. Ej, prosím, už nikdy tam nehaš fire. Hej, na, hej, má někdo z vás malo peněz? Peklo na to, hej. Je, díky. Aj, ozně, hoši, my, nebo, svobod. Hoši, negev power, já jsem master of the negev. Kamo, ty jim zase chceš dát negev. Já odávám všem. Zajdu to ročně jako první. Machaj, tady jeden tam je. Nikdo mid. Kamo, já tě střelím opakou. Počkej, až tě najdu. Teď ti řek momentálně dvě věci, které vůbec nejdou k sobě. Střelit věcí na blízko.
Hej, sadím se, že on to zvládne. No, protože víš, jak mi bude asi takhle takovou skladací lopatu. No. No, tak ten tak tomu debilu vyletí z ruky a prostě ta nástava mu vyletí z ruky. Jo, mám poprvý hvězdu. No, tak co, máš ranka? Já nemám. Škoda. Nic. Já z vás rankapnu. Chápete to, hoši, 82 bodů. A já si myslím, že dokonce dostanu jde rank, hoši. Zavři hubu, nebo to pustím znova tu katůšu.